O zachování své mateřské školy usilují ve Starém Městě. Budova školy je v havarijním stavu a obec na generální opravu nemá dost peněz. Dotace se snaží už několik let získat marně. Školka ve Starém Městě si nemůže stěžovat na malý zájem dětí a rodičů. A zájem o zápis je zatím značný a musím vybírat opravdu jenom děti matek zaměstnaných. Jo, líbí se mi tady až dost. Budova prodělala důkladnější opravu naposledy v roce 1964 a není divu, že dnes už její stav nevyhovuje. V obecní kase není na opravu dost peněz a radnice je zahání, kde se dá. Rekonstrukce školky měla započít nejpozději 31.12.2007, ale protože obec neměla dostatek finančních prostředků, obrátila se postupně na jednotlivé poslance a senátory ohledně možnosti rozšíření nebo možnosti získání finančních prostředků. Ale to se nám nezdařilo a celková částka té rekonstrukce by měla dosáhnout necelých 16 milionů korun. Obec chce svou školku nejen zachovat, ale ještě ji zkvalitnit a rozšířit. V obci, která sídlí blízko města, máme jediné zařízení, které nám vychovává naši mládež, protože základní škola v obci není a předpokládáme, že chceme, aby v naší obci nebyly jenom děti a jenom starší občané, ale aby tam byli i mladí, protože se v poslední době u nás obci staví a chceme zachovat školku pro další generace, protože je to historická budova obce. Pokud bude vše probíhat podle předpokladů, zahájí se generální oprava letos v září a provoz v nové školce pak 1. září příštího roku.